Pozrite, kalani z Prahy sú tu. Servus. Vítajte, tak čo, všetko v poriadku? Jaká bola cesta? Dlhá, čo? Rahim, Miro! Tohoto si preberú naši chalani. Neboj. A vy poďte. Poďte za mnou, nech sa páči. Poďte za mnou. Nech sa páči. Dobrý deň. Zdravím. Dobrý. Dobrý, dobrý. Tak dáte si, ne? Pravá bošacka. Nech sa páči. No však čo by ste si nedali, ne? My sme mohli co nejdřív začít pracovat. A čo? Má robota nohy? Nemá, ne? No, tak na zdravie. Nech... Ať. Ať žijem. Tak. Do druhej nohy. To by sme urazili. Panové, teraz mi povedzte, to naozaj hen ten váš... Oni... Na koho zožral? Kdy přesně jste našli tělo? Tady jednou píšete, že 9. října, a jednou, že 10. října. Říjen. Říjen to... Co je za měsíc? Oktober? Oktober. A víš čo, čo je napísané na protokole o obhliadke města činu? Začátok obhliadky 11. októbra. No, tak potom 10. Však čo si myslíš, že jsme čakali 2 dny, kým jsme urobili obhliadku? Ale ten, co ji našel, tak do protokolu uvedl 9. října. Oh, to byl taky čudák, však to chodí v oktobri na prehradu. Len čudák. To percentně 10. O tom nie je žádná diskusia. Podle spisu měla mít oběť na levý ruce hodinky značky Prim. Mohl bych je vidět? A čo, chceš se pozrieť, koľko je hodin? Když dáš hodinky do opravy, většina hodinářů si do pláště vyrazí svoji značku. Mohlo by nám to pomoct při identifikaci oběti? Tu se také dačo nerobí. Boh značí, tu jsou vůbec nějaké hodináry. Ale přece vůbec nemusela být odsud. Počúvaj. Do té zatuchnuté věci se tu povalovali paru měsíce. Plesniveli tu. Celá kriminálka smrděla jak huba. Tak jsme jich vyhodili. Na čo by nám tu boli? Tak. Toto všetko si můžete požičať. Na jak dlho budete potřebovat? Jo, děkujem, děkujem. Tak jo.